Osud Charlese Spencera Chaplina a Matouš Ruml v hlavní roli. Mladoboleslavské divadlo přivezlo na Poláčkovo léto představení Chaplin. Byla to tříhodinová dávka energie. Je tam všechno, se tam tancuje, groteska, mluví se tam, pláče se tam, směje se tam. Je to jako poctivý divadlo a je tam všechno prostě. Je to příběh jednoho z nejslavnějších herců minulého století. Charlie Chaplin si splnil svůj americký sen. Mladý kluk odešel do Hollywoodu a začal natáčet grotesky. Rázem se z něho stala hvězda filmového plátna. Jednou si založíme svou vlastní společnost. Chtěl bych, aby si odnesli to, co jsem si já od Charlese Chaplina odnes já, a to je jeho motto, podle kterého bych chtěl žít celý život. A to je, život by mohl být tak nádherný, kdybychom se ho nebáli. Kromě Matouše Rumla se třeba v roli Mary Pickfordové představila Máša Málková. Jenom vidět Matouše Rumla, to je neskutečná energie tohoto představení a hnací motor. Takže já si myslím, že vůbec tímhletím motorem být zasažený jako divák, tak to si myslím, že stojí za to. Byl to životopis herce, scénáristy i režiséra. Chaplinova posedlost filmem si nezadá s Mozartovou vášní k hudbě. Když se k tomu přidá pořádná dávka emocí, je z toho dost možná. Jedno z nejlepších divadel letošního Poláčkova léta. Hlavně tím, co se v té době dělo, protože to byla úžasná doba všech pokroků a vynálezů a ty lidé měli nesmírné pole možností, které prostě využili. A vůbec móda a doba a to, jak ženy vypadaly a celý ten filmový svět kolem Charlieho Chaplina, prostě úžasný. Já už jsem tady podruhé, byl jsem tady s Ostře sledovanými vlaky a je to takový hezký završení sezony. Já mám úplně poslední představení v sezóně na Poláčkově létě a je to vždycky takový jako festivalový nádech a má to atmosféru úplně fakt krásnou. Já se vždycky sem těším, je tu plno vždycky, je tu hodně lidí a hraje se tu velmi krásně. Takový byl třetí den Poláčkova léta. Úterý bude patřit plzeňskému divadlu, které do Rychnova přiveze americký muzikál Probuzení jara.